Ty jsi někdy říkal, že třeba u Krause to byl tvůj nejhorší jako mediální výstup. To bylo z tvýho, jako díky tobě nebo díky tomu pořadu? Já si myslím, že um, měli jsme o to obrovské očekávání. Já jsem byl už před pěti, šesti lety u Šípa, z nějakého důvodu prostě. <laughs> nějaký, já vůbec nevím proč. <laughs> Ale bylo to hrozně super. A uh, my jsme to měli dva týdny před naším prvním veletrhem uh, tady v Praze, co jsme měli 2.15 to bylo. A pro nás jsou ty veletry vzdělávací nám jako ty uh, mezinárodní školy z celého světa platí hodně peněz za to, že pro ně pořádáme veletry, takže pro nás je to fakt jako zisková věc, který jsme financovali rozvoj našich škol. Tak já jsem byl u Šípa a za týden se nám asi ze 14 byl počet registrací na ty veletrhy, jo. přišlo tam hrozně moc lidí a všichni ti vystavovatele z Ameriky byli úplně co se tady děje, ty vole, to jsme ani v Číně tolik lidí jako nepřišlo, takže nám to strašně pomohlo. U toho Krause my jsme si o toho slibovali, že zasáhneme právě tu naši jako cílovou skupinu, jo. No nicméně jako uh, v podstatě u toho Krauze, my jsme byli ten třetí host, že jo? což byli hmm. ještě my jsme tam byli dva, jo s mým ex-společníkem, takže to ještě o to to bylo blbější, že jsme byli dva ten Kraus ani nevěděl, který jsme který. A u něj je takový jako problém, že on, když jako k tobě nemá jako respekt, on si to ani asi nenastudoval, byť z jeho rešeršistou jsem volal 4,5 hodiny. Ten se mi ptal úplně na všechno, jako aby měl Honza Kraus jako informace. Tak on to podle mě úplně jako nepochopil. Takže já jsem to trošku předpokládal, takže jsem to chtěl celý stočit na to jeho studium, což si myslím, že jako asi estrádní dojem z té konverzace tak 7 z 10 bych řekl, jako dobrý, jo, ale jako nějaký outcome, který by to mělo pro nás, já jsem si teďka teda přečetl ve vašich komentářích, když tady byl Jardabek, že moc používal anglická slova, takže výsledek pro nás nebyl takový, jak jsme očekávali. A to je zase jako ta další věc, jo, vem si my jsme zodpovědní za stovky dětí. Jo? To je prostě, máš různý mladý podnikatele, t, Tomáš Čupr dováží potraviny, Oliver prodává letenky. To jsou takový, teda ten nákup je důležitý, jo? ale prostě, nebo máš různý lidi, kteří mají softwarové firmy a mají nějaký software, který je komplement k nějakému většímu systému a tak dál. To jsou super věci, ale v okamžiku, kdy prostě každý den ti tam přijdou ty malí děti a teenagery, což je ještě horší než ty malí děti, to je jako, to je peklo, a jsou jich stovky, tak ta tvoje zodpovědnost je prostě jako obrovská, jo? A, a ty rodiče, prostě když tam vidí ty dva, ještě já jsem jako měl o 20 kg víc, já jsem fakt vypadal jako obezní batole, jako u toho krauze, ještě mě tak namalovali, já jsem fakt vypadal na 19, prostě jak gejšat, jo. Tak teďka, když to viděli ty tři čtvrtě milionu lidí, tak já se ani nedivím, že nám úplně nevzrostl jako počet přihlášek Potom tom pořadu. Ještě jsme tam byli jako ty třetí, třetí. Ještě jsme tam co byli, co byli, jako, jako, jako no... ty třetí, které jsou úplně jako nejdivnější, že jo. <laughs> teďka mě se úplně nepovedl ten počáteční joke, kdy já jsem mu dal svoje vysvědčení, jako to on úplně nepochopil, takže to bylo úplně blbý. Ještě jsem měl špatně padnoucí košily. <laughs> prostě nevím, jak mě to Všechno napadlo. Špatně. Všechno špatně. ale jako dobrý, nikdo mi to. Uh, nikdo mi to nějak, nikdy jsem na to neměl žádnou negativní reakci, ale myslím si, že když se jdeš takhle strapnit do televize, do nějaké jako v uvozovkách estrady, byť já to mám hrozně rád, dívám se na to. Uh, jsem rád, když se na to dívám asi jako divák a ne jako objekt. Mm -hmm. uh, tak uh, tak by z toho aspoň pro podnikatele měl být nějaký pozitivní asi výsledek, mm. což nebyl. Uh, takže to je jako další z těch uh, příkladů. No.